jsme tě varovali. Říkali jsme ti, ať zmizíš z města. Takový jako ty v našem městě nechceme, Beline. Jste cvoci! Vy všichni, tohle se smí! Ohlásím policie. To policii! Ta si na takový špíně, jako jste vy, už vylámala zuby. Ale my jich máme plnou pusu. A koušem. Většina z nás má ženy a děti. Chceme, aby žili v čistém městě. A proto se zbavujeme špíny jako vy. Vyháníte mě? Jo, to si uhod. Ale nejdřív ti ukážeme, co tě čeká, když se sem ještě někdy vrátíš. Otoč ho. Držte. Dále. Inspektor Chives. Jsem rád, že se členové té nechutné organizace konečně spakovali a odjeli. Ano, pane, naše město je zase trochu čistší. Pan Pelin se sem jen tak nevrátí. Nova uvádí seriál Profesionálové. V hlavních rolích v českém znění Otakar Brousek, Karel Hezmánek, Petr Oliva. Ve veřejném zájmu. Děláte? Proč jste mě sledoval až domů? Thomas Henry Pelin. Vy jste Cowley, George Cowley. Jinak byste možná uspěl. Jenomže já mám oči vzadu. No tak, co chcete? Musím s vámi mluvit. Vám můžu věřit. Věřit? Četl jsem o vás a o CI5. Jste neuplatní. O čem to tu sakra mluvíte? O šílenství, o moci. O porušování zákonů. Vy máte sílu. Vy štěstí. Před pár lety bych vám zlomil ruku. Změk jste? Bydlím v prvním patře. Pojďte, vemte si to. Ne, vy jděte první. Tak moc jsem nezměknul. Právě jsem odtud přijel. Vím své. Projdete celé město i předměstí a nenajdete porno časopis. V tomhle ohledu nejsem pro ani proti. Nejde jen o porno. Nenajdete časopis s holkama. Nikde. Nevyhledávám je, ale nevadí mi. Tak o co jde? Tohle je jen špička ledovce. Pane Cowley, dělám jednatele organizace mladých gejů. Nejsem homosexuál, ale mám mezi nimi přátele. A mnozí strádají kvůli lidské nevědomosti a fanatismu. Před 2 týdny jsme tam otevřeli pobočku. Homosexuálové tam nalézají zázemí, přátelé, pochopení. Zastavili nás dřív, než jsme začali. Zastavili? Získali jsme zprávy o občanském výboru, dělosti. To je běžné, jsou ve městech. Ale tam to je jiné. Vyhnali nás a zničili pobočku. Kdo? Banda gangstrů. V maskách.
takové věci se bohužel stávají. Nemůžete vinit celé město kvůli... Hlásil jsem to policii. Řekl jsem jim, že nemám v úmyslu odjet. Vyslechli mě, vedli obvyklé řeči o prošetření celého případu. A Gens 3 přišli zas. Tentokrát mi ale ukázali. Co pak? Co se může stát, když ještě v půlnoc neopustím město? Můj bože. Co na to řekla policie? Nešel jsem tam. Byl jsem v kanceláři sám. Oni ten případ prostě uzavřeli. Nikdo nevěděl, že jsem tam byl, nikdo nevěděl, že tam chci zůstat. Kromě policie. Ne, nešel jsem na policii, pane Kauli, protože jsem měl nepříjemný pocit, že to už vědí. Tak hora přišla za Mohamedem. Díky, že jste mě přijal, pane. Jsem zvědavý. Proč vás zajímá malá policejní jednotka? Malá? Spravují jedno z největších měst Británii. Mluvil jste s tamními orgány? Ne, jistě, že ne. Nebylo to zatím nutné, Georgi. V současné době máme o této jednotce poměrně značnou povědomost. Proč? Jdou všem příkladem. A to je tam Green jenom 3 roky. Green? Jerry Green, vrchní inspektor. Pustil se tam s vervou do práce a město v jeho rukou jenom kvete. Působivé. Já žasnu. Za pouhé 3 roky snížil kriminalitu o 22%. Zatýká, usvědčuje... 22%? Skutečně? To jsem v životě nezažil. Green drží kormidlo pevně, Georgi. Jako kapitán Bligh. Georgi, nechcete loď potopit, vidíte, že ne? Ještě nevím. Georgi? Věříte mi? Zcela. Naprosto. Bezvýhradně. Do jisté míry. Nesmí o tom nikdo nic vědět. Myslím tím i vaše lidi na ministerstvu. Chtěl bych se porozhlédnout po tom Greenově pečlivě střeženém městě. Důvod mi jistě nezdělíte. Aspoň prozatím ne. Mám vaše svolení? No jistě. Dík. To jsem moc rád. Protože Doyle a Body jsou asi na místě. Tamhle bývalo starý kino. Děsná blechárna. Brával jsem si tam tátu v dlouhý kabár, změnil hlas a chodil na nepřístupné filmy. Ty jsi vyrost tady a ne v Derby? Jo, no to jo. Chvilku jsem sem jezdil do školy. Změnilo se to tu. Jo, tak to chodí. Tamhle za rohem, vidíš? Tam v té pasáži, tam bývala jedna stará tančírna. Chodila tam nádherná blondýnka. N, ne vlastně Anet, má první holka. A... Ne, bacha. Co se děje? Stojíte na zákazu stání, pane. Ale... Zastavil jste u obrubníku a vaše kola se netočí, což znamená, že parkujete, pane. Ovšem, pokud chcete dostat pokutu... Ne, už jedem. S Bohem a díky. Kodlejná fuka. Máme se dívat a poslouchat. Nesnáším tupý pohledy. Tak v sobotu nás čeká fotbalový zápas. Když tam budou výtržnosti... Je to pravděpodobné. Pověst fanoušků tomu zatím nasvědčuje. Ještě u nás nikdy nebyli, pane. Má to být v televizi. Nechci slyšet žádné stížnosti na brutalitu mé policejní jednotky. Stáhli jsme většinu uniformovaných policistů, pane. Moji hoši, moje zvláštní jednotka bude v civilu. Nerozeznáte je od výtržníků. Nechci, aby vyvolávali šarvátky. Zastaví je, než se vyhrotí. To je moderní slovo z médií, pane. Vyhrotí. Smísí se s fanoušky. Připraveni zasáhnout. Když bude někdo zlobit, vyhodí ho ze stadionu a odvezou ho autem pryč. A bez rozruchu. No, všechno jste výborně promyslel, Chivesy. Dobře, nechám to na vás. Díky, pane. Svěřil vám ten fotbal? Nechal to na mě. To je stejný, že jo? V pondělí bude u soudu plno. Když je obviníme. A to já nemám v úmyslu. Nač utrácet peníze, že jo? Ne, my jen výtržníky seberem. Tady u nás jim promluvíme do duše a druhý den je brzy ráno odvezeme za město a tam je propustíme. Kdy brzy ráno? Hned jak odjede poslední vlak. Bude zima a při troše štěstí bude pršet. Čeká je dlouhá cesta domů. Nejen to, dostanou lekci. Tak. Raymond Doyle, Londýn. Promiňte, chci celou adresu. Proč? Chcete mu napsat kotě? Nechci mít potíže. Co? Jsou přísní. Týdně procházejí knihy hostů.
V některých čtvrtích každý den. Máte pokoj vpravo nahoře. Nejsem zvyklý mít s někým pokoj. Zvlášť ne s chlapem. A už vůbec ne v takový díře. Dnes se musíš uskrovnit. Víš, co řekl Kauli? Nenápadně. No, mohlo to být i horší. Mohli jsme bydlet u tratě. To je zlej sen. Vzbud mě, ať bude po všem, jo? Jo. Yeah. Dík. Je to divný, víš? Co? Jak říkala recepční, ty kontroly knihy hostů. Jo, skoro jako v Německu, co? V Anglii to není zvykem, co? Myslíš, že má Kauli nějaké podezření? Hlídané město, kde kriminalita klesla o 22%, tak se nediv. Ale za jakou cenu? Za jakou? No to musíme zjistit. Nepůjdeme se trochu projít? Jo. Vyšlápím si. Kde policie kontroluje knihy hostů každý den? Tohle bych si radši vzal. To jo. Průkaz. Jo, tady. Dobrý. Díky. Kdyby se někdo ptal, tak jste zaplatili členský příspěvek. To je dobrý. Kdo by se ptal? To dneska nikdy nevíte. Neřád. Co? Tady, to je pro neřády jako dělaný, cítím to. Neřádím, možná, ale chovaj se slušně. Ahoj, Sally. Co tu chceš? Zavřou mi podnik, vezmou mi licenci, když tě tu najdou, řekli mi to. Jedno pivo, Sally, jako kdysi. Hele, vylez jsem po dvou letech z basy. Dobře, tak pivo a jdeš. Jsem tu jen naskok. Spěchá. Vlastně tě jdu poprosit o maličkou půjčku. O dvacku. Na lístek na vlak. Odjíždíš z města? Nemám na výběr, taky mě varovali. Díky, Sally. Nezapomenu ti to. Já... Nejlíp mi poděkuješ, když dopiješ to pivo a vypadneš pryč. Jo, jasně. Dík, Sally. To je škoda, že už odcházíte. Jdeš na nádraží? Jo, to jdu. Na lístek mám. Jedu pryč. Vemem tě to, jestli chceš. Vy... Nejste Poldové? Kdo to řekl? Takže jste. Kdo to řekl? Chtěli bychom se tady usadit. Ve městě? Jo, víš, chcem tu rozjet pár kšeftů. Jaký jsou tu pro to podmínky? Dáme ti dvacku. Dvacku. Šílíte? Co? Chcete radu? Tak vypadněte. V tomhle městě vládnou Poldové. Proč asi chci tak rychle vypadnout? Tak proč? No kvůli Poldům. A kdybys tady zůstal? Teď jsem si odseděl dva roky.
Tak to tu chodí. Tak si vy obvinění, co? Jo, přesně tak. A to jsem měl štěstí. Ale Henry a Carson ne. Nebo Jimmy Flynn. Ten dopadnul nejhůř. Kdo je Flynn? Chlap, co chtěl slušně žít. Věděli to. A my taky, ale... A kde teď? Dostal do životě. Kde? Tady. Město je na svoje vězení pyšný. Dík za svezení. A radši běžte podnikat jinam. Tady není šance. Nepak. Musím jít. No? Co ti říkal Flynn? Vesla bych mu to věřil. Proč? Použili spoustu nepřímých důkazů. Někdo tady zabil místního dílera, dlouho neměli žádnou stopu, víš, jak to bývá. A pak zjistili, že pro něj Flynn kdysi dělal. A hned vedli důkazy k němu. Proč by to dělali? I na to má Flynn vysvětlení. Nemají tu rádi nevyřešený případy. Brnklem kaulimu. Je řada na Mohamedovi, aby šel k hoře? Děkuji. Co nového? Cítím ve vzduchu nějakou špinavost. Rád bych využil vašich výborných znalostí zákona. Už dlouho to nedělám, Georgi. Jistě dokážete číst mezi řádky soudních spisů. Nejdřív tu mám případ Flynna. Se spoustou nepřímých důkazů. A pak půl tuctu náhodně vybraných zápisů z různých procesů. Všechny skončily obžalobou Greenova policejního sboru. To by ministr vnitra neslyšel rád, Georgi. Greenův policejní sbor? Copak je to soukromý podnik? Ano. Georgi. Nikoho neobvinuji, ale Doyle a Body tam stále sledují situaci. Paráda, pojďte. Paráda, paráda. Zajedeme ke mně a můžeme pokračovat. Hele, máte tady snaživý chlupatý, to mám rád. To mám moc rád. To mám rád! Vědí, jak se má přivítat cizinec. Podejte se. Tak, kde jsem nechal auto? To ne, neřídím. Já jsem zodpovědný občan. Moc zodpovědný, jen ho zamknu. Aby ho neukradli. Nechci vám zvýšit kriminalitu. Zamknu auto a vezmu si taxi. Taxi! Tak prosím. Počkejte, jen si zamknu auto. I když máte moc šikovný boldy. Asi ho radši zamknu. Promiňte, mám důvod se domnívat, že jste pil. A jelikož chcete řídit, podrobíte se teď zkoušce. No tak. Vy odmítáte zkoušku? Co jestli? No jasně, že to odmítám. Já chci řídit? Zamykám ho, nic víc. Zamykám. Když odmítá zkoušku, tak ho hned zatkněte, strážníku. No. Čeká tu na mě taxík. Víte to. Nic říkám, jenom si zamknu auto. Pane? Tak no. Co je to? Ničení policejního majetku. Zatknout strážníku. Zatknout mě? Odpor při zatýkání. Pojďte, strážník potřebuje pomoc. To stačí, že jo? V překonání odporu přece stačí minimální síla. Nemyslím, že by se nějak vzpíral. Vy jste asi právník, vidíte. Znám svý práva. Ano. Edwardsi? Pane? Nehledáme ho kvůli té vloupačce v Jižní ulici minulou středu? Je mu podobný, pane. Já, dost podobný. Měli bychom ho vzít k výslechu. To bude omyl.
Ve středu jsme tu ještě nebyli, víte? Můžu to dokázat. Jistě jde jen o jeden z mnoha smutných omylů, pane. Vaše jméno? Já znám taky svá práva. Potulka po parkovišti s možným úmyslem krádeže. Jméno? Doyle. A vy? Body. Adresa? Bydlíme v hotelu Hvězda na Big Street. Vy nejste odtud, co? Jo, naštěstí. Edwardsi! Edwardsi! Ti dva vtipáci tam před klubem. Ano? Bydlí v hotelu Hvězda. Chovali se provokativně, Edwardsi. Jsou divní. Oba dva. Takové lidi si šéf v našem městě nepřeje. Ne, pane. Tak se na ně mrkneme. Zítra. Vím, co snesu, Georgie. Tohle mě neporazí. Já vím. S tím souhlasím. Nic přesvědčivého? Taky bych řekl. Co? Jednotlivé případy se zdají být v pořádku. Ale když je srovnáte, narazíte na zid nepřímých důkazů. Důkazů sloužících policii. Georgie. Kradené zboží našli ve sklepě, drogy v kapsách začených. Zbraně byly zas ukryté v autě. Georgie. Zdá se, že zbytečně kalím vodu, ale... Georgie, mohl bych vás požádat o trošičku vody? Stále se můžeme opřít jen o výpovědi zločinců. A o můj instinkt. Škoda, že váš instinkt nemá reálnější podobu, Georgie. Těžko ho mohu předložit jako důkazy. Fakta. Jsi fakta, Georgie. Zvládnete to? Možná. Doyle a Body to zkoušejí. Ty fotbalové výtržníky jste... zvládl výborně. Prostě to zabralo. Všichni pochopí, že si tu nemůžou dovolovat. To ne. Ještě něco? Ne, pane. Zas tady máme dva drzé chlapy. A máme na ně něco? Ne, pane, ale instinkt mi říká, že můžou dělat potíže. Instinkty jsou dobrá věc. Nikdo je nedokáže. Tak nežádoucí. Takové v mém městě nechci, inspektore. Jistě. Už jsme toho tady viděli dost, co říkáš? A ty jejich metody... Smrdí, jo, já vím. Ale přesto to mohla být jen náhoda a tvrdý polda. A co Flynn? Toho naskli... To říká on. Jo. No tak, Ray, pojď domů. Už se mi stejská. Chci být zase u přátel. A u jedný nádherný zrsky. Ta počká. No tak, když myslíš. Vlastně jsem ti chtěl dát její telefon, ale... A už nechceš, co? Ty bys měl zájem. Dobrý den. Dobrý. Vypněte prosím motor. Musím vám sdělit, že jsme jeli 800 metrů přímo za vámi. A vy jste jel rychlostí 53 až 58 km v hodině. Povolená rychlost je 50. 58, děte. Povídali jsme si. Pardon. Ukažte mi doklady, prosím. Ano, prosím. Dostanete předvolání k předběžnému výslechu pro překročení povolené rychlosti. Díky. Díky za nic. Klídek, Body. Klídek. Třeba jsem jel rychle. Jo. A zastavil tě Polda, co byl včera na parkovišti u klubu. Vážně?
Určitě. Ale ne. Víš? Ještě pořád mi nevěříš? Zasedli si na nás. Dobrý den. Teď jste projel na červenou. To není možný, byla zelená. Viděl jsem to s kolegou. Dosvědčíme to. Ukažte doklady, prosím. Před chvilkou jste je viděl. Rád je uvidím znovu. Klitry. Dostanete předvolání. Před běžnému výstrachu, už jsme to slyšeli. Měl byste být za volantem opatrnější, pane. Tohle je klidné město. Jsme na to dost hrdí. Když se nedokážete přizpůsobit našim přísným pravidlům, doporučoval bych vám, abyste radši odjel. Co nejdřív, pane. Pověs mi něco o té zrzce. Domů? Já už je čas. Co, Georgi, řekněte co? Co s tím mám dělat, sakra? Věřím tomu, co jste řekli. Je to výborná práce. Ale na druhé straně je to město s dohledem, ale bezpečné. Město, kde drží zkrátka chuligány a kde se nelíbí podezřelým osobám. Tak proboha, Georgi, o takovém pořádku sní všichni spořádaní občané této země. To bylo i v hitlerovském Německu. Green dělá výbornou práci. Protože zakázal porno a zavírá každého, kdo podle něj neodpovídá jeho vlastním požadavkům. A proč ne? A co když je změní? Co když začne odstraňovat ty, kdo nevyznávají jeho politiku, nebo etnické skupiny a lidi s dlouhými vlasy a každého, kdo nebude souhlasit s jeho názory? Neomezená moc! To je jedna z věcí, kterým vděčíme za války a za lidské utrpení. Neznám nic horšího. Můžu se obrátit na vyšší místa. Můžu, ale nechci. Důkazy. Chci fakta, Georgi. Přesvědčivé. Nevyvratitelné. Nepustím vás k mým nadřízeným. Byl byste ještě nafoukanější. Přesvědčivé. Stačí nám drobnost. Ano? Volá vás nějaký Pelin. Pelin? Vezmu to. Inspektor Chives, co si přejete? Tady je Pelin. Thomas Pelin. Pelin? Jednatel organizace mladých homosexuálů. Ano, pane Peline, už vím. Jistě si vzpomínáte i na jisté nepříjemnosti, které jsem u vás měl. O co vám jde? Chci to znovu zkusit. Vracím se otevřít pobočku naší organizace. Ach tak. A vzhledem... K tomu, co mě u vás potkalo, žádám o policejní ochranu. Pokusíme se, pane. Děkuji. Kdy k nám chcete přijet, pane? Kolega k vám dorazí ve čtvrtek. A kam? Pobočka bude v ulici Canal Street... 36. Spolehněte se. Díky, pane Peline. Tak, a o záměrech pana Pelina teď víme jen my čtyři. A tamní policie. Vrátíte se tam, já tam přijedu hned zítra. Poznej nepřítele. Mé oblíbené heslo. Zajdu za panem Greenem. Pane Kauli. Pane Greene. Moc mě těší, pojďte dál. Díky. Řidič přijel včas? Myslíte na nádraží? Ano. Ale zpátky zřejmě zvolil delší cestu. Až přes park, to jste chtěl vidět. Před vámi nic neutajím. Přiznávám se. Jsem na ten park hrdý, pane Kauli. Před pár lety se tam bály nejen ženy, ale všichni slušní občané. Měli by tam posekat trávu. Trávu? O, oh, velmi vtipné. Nemusel jste pro mě posílat auto, moje návštěva je neoficiální a neformální. Víte, zvyk je železná košile a jedním z nich je i vojenská morálka. Jistě. A kde jste sloužil? Nikde. Oh. Kolísání krevního tlaku mi znemožnilo nastoupit aktivní služby. To mě mrzí. Jistě jste si to od té doby moc krát vynahradil.
O, zprávy o nás se donesly až do Londýna? No, doufám, pane Kauli, že jsem odvedl dobrou práci. Ještě. Od vás chvála, těší dvojnásob. No tak, dáte si něco? No, neodmítnu kapku. Čaj, kávu, máme i bez kofeinu. Dajano, můžete na chvilku, prosím. Jsme tu zas. Musím končit, pa. Jsme tady moc rádi. Vás to netěší? Myslím, že nás tady ráda vidí, ale bojí se tu dát najevo. Podpis, prosím. Jistě. A trvalé bydliště. Copak jsme kočovníci, slečno? Lidi přece nemění adresy každý den. Nevadí. Bydliště, prosím, místní nařízení. Och, ta nařízení. Nařízení? O, dáte nám stejný pokoj, prosím, víte, můj přítel je malý amatér a výhled z toho okna ho inspiruje. Doktoři říkají, že za to může zlomená řasa, co má v mozku. Mohla byste udělat lepší kariéru. Georgie? Můžu vám snad říkat, Georgie, jsme vlastně skoro kolegové, že ano? Jistě, pane Greene. Georgie, jste tu neoficiálně? Při vašem vytížení? Zastavil bych se u vás dříve či později. Záznamy o počtu zatčení... Nejen zatčení. Zatčení vždy předchází obvinění. O, pardon, pane. Pojďte dál, pojďte. Nerad bych vás zdržoval v práci. Chivesy, to je George Cowley z CI5. Inspektor Chives. Pane? Inspektor je můj nejlepší muž. Stále na sobě pracuji. Asi si mě nepamatujete, ale psal jsem vám po založení CI5. Chtěl jsem jít k vám. Poslal jsem k vám tehdy žádost. Asi jste ji neviděl. Možná ano. Byli jsme a jsme malá jednotka. S tvrdými měřítky. Nebereme každého. A ani špičky? Zde je ta zpráva o organizaci mladých gejů, pane. Myslel jsem, že už odjeli z města. Rozmysleli si to. Chtějí mít zase pobočku na Canal Street. No, nemáme právo posuzovat slabé stránky lidské povahy. A když dodržují moje nařízení, zaříďte to, Chivesy. Jistě. Myslím, že se chytili. Vaříme úsporně. Postnatální deprese. Jasně, ani slovo, ani obrázek, nic o žádných gejích. To jsem rád, neposkvrním si pověst. Tady je dýchání z úst do úst. Vážně? Tak, Georgie, když jste to tu viděl, co říkáte mému městu? Mohl by tu být čistší vzduch, ale je to bezpečno. Vaše město? Prostě nejde to. Ne. Vaše město, vaše zákony. Berete to velmi osobně. Otcovská pýcha. Ostatně dnes je to potřeba. No, nemám pravdu. Všude okolo dochází k úpadku úcty před zákonem, ale... Mé město? Jo, nese mou pečeť. Je to velké město a je stále částí této krásné, hrdé země. Část, na níž mám jistý vliv. No, ale ve srovnání s vámi, Georgie, vaše zodpovědnost sahá od východu až na západ. Závidím vám. A co? No, váš vliv na celou zemi. Co pak vy byste z toho neměl strach? A proč strach? Kde pak, Georgie? Mám moc rád, když vše držím v rukou. No, to ještě probereme. Někdy příště. Nechcete se teď najíst? Jdeme na to, ale... Do mě přihlá. Nikdo tu není, asi je brzo. Nevadí, jasný. Tak přijdem zítra. Jo. Jo.
chytej! Děti. Moc pěkná děvčata. Jo, už jim nestačím. Mám je rád. Ano, to já vím. Vzpomínáte na staré filmy Greene, když jsme byli malí? Hrdinové měli bílé čepice, lumpové černé, nikdy šedé, šedé nikdy. Moc nás na život nepřipravili, že ano? Nerozumím vám. Kde bych měl podle vás začít nejdřív? Vy? Ano. Když jste tu převzal vládu, uklízel jste. Kde mám začít? No, co byste mi radil? Už to asi chápu, Georgi. Nerad bych vás viděl odcházet, ale stres si vybírá svou daň. Jsem mladší než vy, prokázal jsem kvality. Tohle není neoficiální návštěva, vidíte. O, nic neříkejte, to stejně nemůžete. Ale já vím, že jsem sledován. No, na vašem místě bych se ujal vedení a možná bych ho trochu upevnil, víte? Někdy býváte zbytečně schovívaví. Nedostatečně uplatňujete pravomoci celého vašeho důležitého oddělení. Můžete mít neomezenou moc, Georgi. Nemusíte se řídit běžnými pravidly, ale svým úsudkem. Jen svým úsudkem. Já asi nejsem jediný kandidát, vidíte. Přijel jste mě sledovat, že ano, Georgi? Ano. Ahoj, Brouku. Varovali jsme tě, když ta tvoje lůza přišla do města. Ale zřejmě to nebylo dost. Takže ti to tedy zkusíme říct jasnějc. Doyle, CI-5. To je body. Taky CI-5. Tak se na ně mrknem. Moc rád. Dobrý, a teď vy. No tak rychle. Hezký vletí ptáček. Díky, tak. A teď vy tři. K sobě honem. Tak jo, a teď každý. No, tak se ukažte. Kruci. Ale, detektiv seržant Reed z místní policejní jednotky, kdo by to byl řek? Detektiv strážník Turner. A další detektiv. Strážník. Já vážně žasnu, sami Poldové. Tak kdo vás sem poslal? Nikdo. Měli jsme pár piv, je to jenom žert. Žert? Jo, nikdo nás neposlal. Byl to for. Nejsme ve službě. Nemají službu. Detektiv seržant Reed, 10. oddíl. Haló, 10. oddíl. Mohl bych mluvit s detektivem seržantem Reedem, prosím, má službu. Ano, ale vyjel k naléhavému případu. Ach, tak, ještě moment. No a co, detektiv strážník Turner, ten tam je? Jel ke stejnému případu jako Reed, nechte mu zprávu. Kdo volá? Díky. Mohl bych vás prověřit všechny, ale jistě jste všichni u naléhavého případu. Víte, dobře, už běžte. Co? Už máme, co jsme chtěli. Už mě to nebaví, tak jděte. No tak, běž. Ještě se ozvem. Brouku. CI-5? Jo. Konec. Mají vaše fotky? A nejen to, teď je po nás. Ne, mají důkazy a podpoří je svědectvím. Ale jistě ne tady.
odjedou a důkazy vezmou sebou. A co když neodjedou? Chcete si posedět v base? Tak chcete, seržante. A víte, co tam s námi bude? Hned to zařídím. Dejte mi šéfa policejní ochranky. Bude to jako policejní zásah. Centrála všem jednotkám. Vyhlašují pátrání po dvou mužích, kteří se vydávají za agenty CI5. Pozor, jsou ozbrojeni. Smíte střílet. To nevíde. Já vám říkám, oni na nás nastražili past. Nebude to lehké, stejně budeme muset odejít. Ale určitě tak neskončíme ve vězeňský cele. No co když ale bude... Další podrobnosti probereme později. Teď musíme uzavřít město a najít je. A jistě, inspektor Chives, objevil se tu naléhavý případ, potřebujeme vaši pomoc. Mám to. Jo, tak jim zavolej, že jedeme. Všechny linky do Londýna jsou obsazeny. Pojď. Všechny linky do Londýna jsou obsazeny. Prosím, zavěste a vytočte volané číslo znovu. Charlie, Viktor 3, sledujeme podezřelé, jedeme po Kenonově cestě. Charlie, Viktor 5, jedeme vám na pomoc. Charlie Victor 5 v centrále. Charlie Victor 5 v centrále. Jsme v bývalé plynárně na Vent Street. Hledané osoby se patrně pohybují tady v okolí. Pokud ano, máme je v pasti. Tady D98. Zdržte je, jedu k vám. Prostřílím se. Já vím. A zabiješ pár dobrých poldů. Dobrých poldů? Měl si tam být musí, jen poslouchej rozkazy. Všechno dosvědčí. Kam to jdeš? Půjdu se jim vzdát. Vzdávám se. Honem! Jsou tady! Pěkné. Jako pravé. Ale ty jsou pravé. Houta. Kdo je dostal? Já, pane. Dobře. Měli zbraň? Ano, ale vzdali se sami. Mám je odvést na stanici? Ne, já je odvezu sám. Moment, nenechávejte nás s ním. Do auta. Ty průkazy jsou pravý. Jsou pravý!
Nic jiného neměli? Jen tohle a zbraně. A víc nic? Třeba tašku? Ne, pane. Neměli bychom... Výborně. Asi musel zbláznit. Jo, přesně to chci uvést v obhajobě. Tak, kde to máte? Fotky, nahrávky, no tak. Kde jsou? Trhni si. Kde? Kde? To je jedno. Vím, kde jste byli. Oši je najdou. A co teď chcete tu fingovat? Nějakou nehodu? Jistě. A já se jako zázrakem zachráním. Co jsme podle vás dělali na téhle cestě? Tvrdili jste, že jste sem schovali důkaz. Jsem dobrý Polda. Chtěl jsem to prověřit. Dobrý Polda. Odstupte od auta, pane! Vy blázne, vypadněte pryč! Nic jste neviděl! Je to rozkaz! Chytit zločince. Vyslechnu ho. Přikazujte mi, co chcete. Ale nebudu se koukat, jak pácháte vraždu. Dobrý Polda. Já říkal, že tu jsou. To Green. To chtěl on. To tvrďte po rotě. Nezapomeň, co jsi řekl. Byl to Chives. Chtěl to zařídit. A překročil pravomoc. Chives jako odbrzděný nákladák, řítící se z kopce. Převálcuje zločince i nevinné. A ten nákladák jste odbrzdil vy, pane. Georgi. Já jsem Cowley. Pro vás, pan Cowley. Ještě nevím, jak přísně vás potrestáme, Greene, ale jedno vím jistě, že ať se stane cokoliv, nebudete mít už žádnou pravomoc. Mé skutky a všechno jsem dělal ve veřejném zájmu. Ano. To je to nejhorší. Tady by měla být deska. S čím? Že jsi tady byl poprvé s tou blondýnkou. Jo. Tady poprvé Raymond Doyle. Počkej, počkej, no to je, jak to poprvé, bylo by skoro 15. Tak to jo. Jo. Jo, a už jsem to říkal, a myslím to vážně. Vypadnem z toho všivýho města. Jo, vypadnem. V českém znění dále hráli Luděk Čtvrtlík, Miloš Lavica, Pavel Rinský, Miroslav Středa, Vladimír Fischer a další. Překlad David Pertl, zvuk Václav Hálek, produkce Mirka Rychlá, dialogy Alena Sekerová. Režie Petr Pospíchal. Českou verzi pořadu pro CD 21 společnost s ručením omezeným v roce 1999 vyrobila Česká produkční 2000 AS.